Bonjour. Buenos días. Buongiorno. Здравствуйте. Hello. Guten Tag. A samozřejmě dobrý den. Zvu vás všechny na zájezd, vlastně za let, letem, světem, muzikantským světem, dětem. Jako dopravní prostředek můžeme použít třeba tenhle krásný balón, který je složený ze samých růžových a bledě-modrých písmenek R a který nám nakreslila Karolínka Skalská. Takže jestli jste ready, držte si klobouky, nasaďte si roušky, letem světem a jetem! Já jsem David Hirsch a teďka vám zahraju Royal Tango.